Takže začne se jazdí Rubiašvila a tentokrát to bude, tentokrát povíme něco málo o pluginu color.me nebo color.me, takhle. Takže, já jsem teďka na svém serveru, možná vám dám IP do popisku videa. Tak, dobře. A už z názvu toho pluginu můžete poznat, že je to plugin na prefixy a na zbarvení vašeho niku. Tak, a jak teďka udělat nějaký prefix? Takže, počkejte. No, takže jsem tady. Tak, a teďka, jak udělat samotný prefix? Takže napíšete lomeno prefix. Jo, prefix help, promiňte, prefix help. A tady k vám to všechno vyjede. Takže, ale my chceme, abyste měli vy prefix. Takže já si dám třeba, já si dám tohle. Takže, musíte zajít úplně dolů a tady druhý od spoda je prefixer, name a prefix. Takže si tam dáme prefixer, moje jméno, nějakou barvu, třeba si dám třeba test, takže tohle, no počkat, tohle, teďka tohle, test, tak a vidíte, máme prefix. Je to fakt hodně lehký, můžete se to naučit, není to nic těžký, není to nic těžkýho, tady tenhle plugin je podle mě hodně lepší než, nechci přehánět, ale je podle mě je hodně lepší než PermissionZX, můžete napsat svůj názor do komentářů, ale, nebo takhle, u mě jsou oba dobrý, takhle to řeknu. Tak a teďka, jak si udělat abyste měli barevný nick. Takže napíšete tohle. Color help. A tady vám vyjede tohle. A teďka tam můžete dát, teďka tam musíte dát zase, je to druhý od spoda, teďka tam dáte vaše jméno a třeba Rainbow. Vidíte, mám barevný nick. Tak, ještě se podíváme na barvy, jaký jsou tady. Napíšeme color list. Tak, a tady vidíte všechny barvy. Takže, já jsem si dal tady tuhle, rainbow. Tak, teďka se zkusím dát ještě třeba random. Tak, random. A vidíte, mám random nick, ale mně se třeba víc líbí ta rainbow, takže si dám zpátky rainbow. Tak, je to fakt hodně lehký plugin, můžete se naučit úplně lehce, je to na verzi 1.8 a výš, nevím jestli na 1.7, ale vím, že na 1.8. Počkat, nevím, protože tady tohle, tady to musím opravit. Tak, super. No, takže já doufám teda, že se vám tenhle tutoriál líbil. Třeba jestli chcete, tak můžu udělat tutoriál na další pluginy. Třeba na holographic displays a tak. Ne, pokud znáte ho, no to je jedno. To si ukážeme v dalším to, bolíte? To si ukážeme v dalším videu. Já se musím odkašlat, tak dobrý. No, takže já doufám, že se vám teda dnešní video líbilo. Jestli ano, zbavíte jeden like. Jenom mě to potěší, když hodíte like a nebudu si ani vystavovat žádnou hranici lajků, protože tady tohle byste určitě až zvládli sami. A v příštím tutoriálu bych vám třeba mohl ukázat, jak na ten plugin Holographic Displays. A no, takže je tak. Tak já teda doufám, že se vám teda dnešní video líbilo, se a nezapomeňte hodit ten like. A jestli se vám líbí moje tvorba, tak nezapomeňte mi dát odběr, já budu jedině rád.
A nevím, jak se to udělali, ale už mám na kanálu 109 odběratelů. Já fakt netuším, jak jste to udělali a já jsem fakt strašně rád, že mě sleduje tak moc lidí. A je to jedině, pro mě je to jedině dobře, protože já jsem nikdy takovou podporu neměl a strašně si toho vážím, takhle to řeknu. No, takže já doufám, že se vám teda dnešní video líbilo a už to nebudu opakovat, takže jo. A asi zatím čus.